Takže čau lidi, já vás vítám u 14. vlogu na mém kanále, samozřejmě. Mám tu zase nějaké otázky, nějaké ty debilní, krásné otázky. Jo. A dneska je krásný den na krásný video. A doufám, že ty otázky budou dobrý. Takže jdeme na to. Jsi kokot? Další otázka. Až tě najdu ty debile, tak tě zjebu jako tvojí mámu, ty čůráku debilní, chcípně na rakovinu, ty buzno. Další otázka. Budeš natáčet Watch Dogs 2? Možná. Už jenom se to bydneno. Proč nenatáčíš Maxe? Jako? Já bych ho natáčel, jenom je tady problém, že já jsem línej. Druhý problém je takovej, že ho mám na PlayStationu a já jsem línej to stříhat. Pochopíte to? Ale nebojte se, Max určitě ještě bude. Určitě ho dohraju, ale jenom před půl rokem jsem vydal druhý part, no, hraju s tobou. Tak jsem i změnil, jak si vizáž tady toho pokoje, protože televize je tady, předtím byla tamhle, plakáty jsou tamhle, ale ty, který tam jsou, nejsou ty, který jsou na videu. Mohl by si prosím tě chcípnout? Až potom. Čau Crazy Rusy, ti musím říct, že ti mám rád, ale mohl by si prosím tě mi odpovědět na tohle otázku? Pověděl. A ona ten ještě pokračuje, tak to jo. Mohl bys si cítit. Mohl bys si prosím tě natočit tutoriál, jak si stáhnout tomto Warhammer? Stáhnout. Kámo! Kdo dneska stahuje? Asi všichni, ale já. Já jsem ten člověk, ten magor, co má koupený všechny hry, co kdy natáčel. Asi. Čau Crazy, rozhodně ti musím říct, že tě mám rád, ale mohl bys prosím tě udělat jo. Video tvrdý i ze hry Mortal Kombat 5. Pět, kámo, pět, tohle číslo. Jako desítku jo, ale pět ne. Pět to je, to jsou ty pixely ještě, ne, já nevím, já jsem Mortal Kombat začal od Collection Edition, a pak jsem skončil u desítky, takže dva díly jenom, ale pětku? A než oni Fatality, ne? Natočíš ještě nějaký video s Rolexem? Pokud by Rolex nebyl línej. A já furt nějak nemocnej, že jo, Rolexi? Nic se zním, kámo, nic se zním. Brother. Tak jako, jo, natočím klidně jsem cokoliv, ale musím taky tady, protože já jsem línej a musel bych mu napsat já. Jo. Jinak, musím ještě říct jednu podstatnou věc. A to je, že teďkon nebyly moc videa, kvůli tomu, že je posraná škola a je konec. A já volím na učení, takže mám týden praxe, týden školy. A po praxi jezdím v 7 ráno, až do 6 do večera, do práce. Takže musím mít teďko poslední týden školy, no poslední dva, já nevím kolik. Dva týdny školy ještě jsou, takhle. Tak musím to zvládat, musím si vytáhnout se ty všechny a napsat si všechno, to podčerný odkám už, že jo, ty možná víš. A musím si všechno dopsat. To je ten problém, takže teďko nebyly moc videa, nemám ani čas na to. Ale jak budou prázdně, tak to bude jedno video za druhý. Trochu vrča. Natočíš Far Cry Primal? Nemám ho koupený a stávat se mi ne. Natočíš Metal Gear Solid 5 Phantom Rain? No, to není špatný nápad. To bych taky musel mít. No. Znáš film 300 bitva u Termobil a 300 vest příše? Jelikož jsem udělal video, tohle to video. Tady, jako, si někde bude rámeček a tam to video bude. Tak, jo, znám. Tady teda musím říct ještě podstatnou věc, to, že končím. Já prostě nemám na to, abych to končím prostě s Minecraftem.
Já na to nemám prostě, protože Míša mě tady teď kontakt strašně devastuje těma svýma úžasnýma songama. S těma úžasnýma songama, kde zpívá o lolku, že doufá, že nebude nejhorší a hraje Renektora na midu. A když udělal CSGO song, takže všichni psali, že CSGO zdarma. Nikdo to nechtěl, protože Míša. Ale tady jsou tady super parodie jako Adolf Hitler, Mein Kampf song. Jo. 10-10 IGN. Další otázka je, máš holku? To je server? Nebo? Co je? Jako... Nevím, jako nerozumím, jako ty otázky, to je server? Nebo? Co to je ta holka? Nevím, jak jim počítat? Nevím. Máš svůj vlastní život a než se těším u kompu. Zase nějaký... Hoš! Když mi píšete otázky o tom, co je ve světě, tak mi musíte říct, co je to za server, já tomu nerozumím. Pochopte to, já znám jenom 3 úžasné servery. Buď kanál, tak ne, tak dva jenom. Ne. YouTube a Facebook. Ten Facebook. Takže lidi, tohle to bude pro tohleto video všechno, my se uvidíme u dalšího videa a zatím. Další otázka je, máš holku? Já se ti chci posadit.